když jsem poprvé na podzim roku 2020 přijel do oblasti Glen Affric, už tenkrát jsem si hned uvědomil, že tady chci jednou pořádat workshop. Nakonec mi to trvalo dlouhý 3 roky, než se tak stalo a letos v půlce října jsem konečně tak udělal a já si myslím, že to byl jeden z mých nejlepších workshopů, který jsem kdy uspořádal, protože ty podmínky, které jsme tam měli celý týden, prostě byly neuvěřitelné. Tohle to byl náš druhý den a my jsme jeli tak trochu na jistotu. Věděli jsme, že má být mlha. Den předtím jsme si to tam trošku prozkoumali, abychom věděli, co budeme fotit a opravdu to ráno předčilo naše očekávání. My jsme se jednu chvíli soustředili jenom na jednu část toho jezera a opravdu jsme si zase počkali na ty nejlepší podmínky, kdy ta mlha se nám tam dostala tak akorát, aby nám tam přesně odkryla nebo zakryla, co jsme potřebovali. A jak kluci tenkrát mi řekli, tohle je neuvěřitelné, že takovýhle fotky vůbec jsou sami schopný dělat, ale opravdu ty podmínky byly něco úžasného. A my jsme tam nakonec u toho jezera strávili něco přes hodinu, protože jsme fotili různé kompozice, občas jsme tam změnili ohniskovou vzdálenost, ale co já si myslím, že bylo nejkrásnější, když začalo vycházet sluníčko. Protože se nám tam prolínaly ty studený tóny, ty mlhy s těma teplejma tónama těch stromů, který zase byly smíšený a opravdu nám to tam vytvářelo takový dost jedinečný příležitosti k fotografování. Taky jsme měli štěstí, že ta mlha se dost měnila a jak se pohybovala, tak se i nám měnily kompozice. Opravdu my jsme tam jenom čekali na jednom jediném místě a vypíchávali, co se nám v tu chvíli zdálo jako nejlepší. Po nějaký hodině a půl já jsem uvážil, že už tady nemá cenu fotit, že už lepší fotky asi neuděláme, že už by to bylo jenom pořád jedno a to samý. My jsme se proto přemístili do přilehlého lesa a udělali jsme podle mě nejlepší sérii fotek z celého workshopu. Nejen, že jsme tam měli mlhu, ale to sluníčko jí prosvicovalo. A prostě jak tam byl ten podzim, ty nádherný zeleno-žluto-červený barvy, tak to vlastně opět vytvářelo podmínky, o kterých jsme sněli, nebo aspoň já jsem o nich snil. A měli jsme štěstí, že nám jeden den prostě nastali. Jsme tam fotili dosty stromy, ty břízy a čeho jsme si tam potom taky všimli, byl jeden nebo dva stromy, které byly obrostlý lišejníkama. A nakonec jsme u toho stromu, nebo tady u těch stromů a téhle kompozici strávili dobrých 20 minut a zase jsme čekali na tu mlhu, kdy nám přinese ty nejlepší podmínky a hlavně na to sluníčko, protože ona to prosvicovala všechno zezadu a říkám, prostě tady to je, nebo to bylo ráno, na který jen tak nezapomene. Když už jsme si mysleli, že to být lepší nemůže, tak jsme se přemístili přes silnici do další části toho lesa a v tu chvíli tam nastávalo úplně to nejlepší světlo, které jsme měli celý ráno. Opravdu, kdy je to takový na tom rozmezí, kdy už to sluníčko brzy se dostane nad tu mlhu a prostě tyhle ty podmínky byly úplně ty nejlepší. Vydržely podle mě nějakých jenom 10 minut, ale stálo to za to. Opravdu tam člověk nevěděl, co má dřív fotit a my jsme tady tu příležitost vzali pořádně za pačasy. Po nějaký době nám ta mlha odešla a my jsme se proto vrátili zpátky k tomu jezeru pro poslední fotku. My jsme tam fotili den předtím, a zase o tom možná bude další video, ale my jsme prostě věděli, že okolo té 10. 11. hodiny,
že tam to sluníčko se dostává mezi ten poloostrov a vlastně ten les, který byl za ním, a že nám to nasvítí tu břízu z jedné strany. Všem, co jsme nevěděli, že tam ještě budou zbytky té mlhy, která se bude pohybovat těsně nad tou hladinou toho jezera. Opravdu nám to tam v tu chvíli vytvářelo úplně jedinečný kontrast a já si myslím, že to je jedna z našich asi nejoblíbenějších fotek, jestli se to dá vůbec takhle nazvat. Protože, já nevím, tady to ráno, já mám takový pocit, že jsem možná udělal 15 fotek, kterých se nestyděl dát do kalendáře. Opravdu tady ty podmínky nechodí každý den a když přijdou, tak je potřeba je využít a my jsme tak učinili. Jak vidíte, dnešní epizoda je trošku jiná, jenom přece já jsem tam byl na workshopu a nedělat moje epizody, nicméně já jsem si pořád nabral nějaký prostři, abych vám tady tu nádheru mohl ukázat a já věřím, že se vám ty fotky a možná ještě víc ty podmínky líbily. Tak já určitě udělám ještě další povídací videa, možná jedno, možná dvě, ještě uvidíme. Tímhle s tím bych se pro dnešek pomalinku rozloučil. Jestli máte nějaký dotazy, určitě zase nechte dole pod videem, já na ně odpovím. Tak tohle to už je ale všechno. Já vám opět poděkuji za shlédnutí dnešní epizody a zase někdy. Ahoj!